Ahoj, přeji vám krásný letní den. Zdravím vás ze zámecké obory. A já už jsem se s váma nějakou delší dobu chtěl podělit o jedno téma. A když jsem se vlastně zamyslel nad tím, co hlavního se u mě, změnilo, tak jsem došel k tomu, že to souvisí s násilím, respektive nenásilím. Nenásilí je jedna z hodnot, která se nachází v józe, v hinduismu, v buddhismu, v křesťanství, v různých směrech. A já bych tohle téma, tuto hodnotu, rád spojil s tím, jak ji vnímám já dnes, v 21. století, a jak jsem ji vnímal na svém životě, skrze nějaké věci, co dělám a nedělám. A jak jsem se proměnil vlastně z tvrdého, násilného člověka v trochu mírnějšího člověka. S tím, že jsem si pořád vědom, že to násilí uvnitř mě je první věc, která mi pomohla v mém osobním životě, tak byla, že jsem přestal sledovat pornografii. Tady ty dospělé filmy, sexuální, erotické, které jsem sledoval každý den po dobu 10 let nebo i déle. A když jsem vlastně před cestou do Indie, už necelých 6 let zpátky, přestal porno sledovat a po roce jsem se vlastně zamyslel nad tím, co se uvnitř mě stalo, jak jsem se proměnil, tak jsem došel k tomu, že přirozeně ve mně odezněly nějaké násilné myšlenky. A násilné, to myslím jako, že znásilňující myšlenky. A ne, že bych někdy někoho znásilnil nebo obtěžoval sexuálně, ale skrze to, tu pornografii, kterou jsem sledoval každý den, jenom za účelem nějakého uvolnění, nějakého tlaku tam dole, a vlastně sledování toho, té obrazovky, kde se dělo něco, co mělo pro mě nějaký tvrdý, drsný, násilný podtext, kde vlastně dost často muž vyjadřoval jako z pozice nějaké moci, síly, tvrdosti, využíval ženu jako nějaký objekt, ne jako bytost, ale jako objekt k tomu nějakému uspokojení fyzickému, instinktuálnímu, aby pak jenom vyvrcholil, tak vlastně to každodenní sledování tohodle, a ještě tím, jak je to u nás, v nás lidech zakořeněné, tohleto rozmnožování, které je podpořené vlastně těma různýma chemickýma reakcema, které nás vlastně k tomu přitahují. I ten tlak tam dole, ten tlak, který nám něco říká. Tak jsem se nevědomně učil skrze nějaké tady to uvolňování, které jsem nevěděl, jak jinak uvolnit, tak jsem se učil nevědomně, jak být násilný. Vlastně zpětně, když se na to podívám a šel jsem třeba po ulici, tak si pamatuju, že v létě nebo někde na jaře, když jsem začal vídat slečny třeba v kraťasech nebo v nějakých oblečcích, kde bylo, už vlastně mohla začít pracovat moje fantazie, moje mysl, tak dost často tam byla nějaká tady ta znásilňující myšlenka nebo nějaká myšlenka sexuální. A ta myšlenka skrze to porno mě vlastně vedla tady k těm násilným činnostem. Co je vlastně ten svět kolem nás? Je to nějaká fyzická realita? Je to energie? Nebo je to třeba utvořené právě těma myšlenkama? A za mě vlastně to začíná u těch myšlenek. Tudíž už jenom to, že ty myšlenky byly ve mně denodenně, tak se přetvářely v realitu postupem času.
a vytvářeli tady tu realitu toho násilí kolem mě. A neříkám, že je to spojené jenom s pornem. Vlastně vidím to i v nějakých dalších filmech, kde se válčí a není to vlastně doplněné třeba o nějaké hodnoty. Ale u toho porna mi to přijde ještě víc zásadní, protože je to spojený s naší biologií, je to tak silně spojený v nás, že je to jako droga. Že skrze ten zážitek, ten násilný zážitek, té masturbace, která je spojená s tím sledováním toho obsahu drsného, tak nás to přímo naladí na tu stejnou nějakou energii. Takže bych vás chtěl pozvat, nedívejte se na porno, nebo se nedívejte na tohle drsný porno. Já si uvědomuju, že když jsem se přestal dívat na porno, tak jsem začal vidět lidi kolem sebe víc jako bytosti, než jako objekty, sexuální objekty. A nebylo to nutně spojené s tou fyzickou činností, jak říkám, ale už jenom ta myšlenka tam vysílala signál k tomu druhému člověku. Mohlo to být třeba k tobě, jestli jsi žena. A tam už vlastně jsme na té úrovni, kterou třeba nevidíme, ale pořád vnímáme. A pak nějak ovlivňuje i to, co se kolem nás děje. Druhá věc, která mi pomohla na cestě nenásilí, byla nenásilná komunikace. A když jsem poprvé slyšel tenhle pojem, tak jsem si okamžitě vytvořil domněnku, že vím, co to znamená. Že to znamená jenom, že nebudu používat některé slova. A to vlastně je ta nenásilná komunikace. Ale když jsem potom prvně slyšel a viděl přednášku Marshalla Rosenberga, tak mi to hodně otevřelo oči. Protože Marshall tam sdílel, že nenásilná komunikace není jenom to, že tobě nebo někomu řeknu něco negativního. Třeba ty mě štveš, nelíbí se mi, nemáš pro mě cenu, děláš to špatně, zkazil si to. Ale nenásilná komunikace je i komunikace, když ti řeknu, jsi krásná, jsi skvělej, jsi hodnej. Tam není rozdíl mezi tím, jestli tě soudím jako kladně nebo negativně, ale pořád tě soudím. A ono vlastně, jenom tyhle protipóly, ten pozitivní a negativní, to není nic jako, že jeden by byl lepší než ten druhý. To jenom vytváří ten celek. Že to plus a minus, jako třeba v elektřině, to vlastně vytváří ten okruh a díky tomu máme elektřinu. A stejně tak je to tady ve světě. Vlastně to plus je vždycky spojené s minusem. A stejně tak to minus s tím plusem. Takže nejenom to, že používám vlastně negativní soudy, hodnocení, tak je ta nenásilná komunikace. Ale nenásilná komunikace, nebo násilná komunikace teda, je i to, když používám ty pozitivní soudy. A tohle zjištění, že i když nepoužívám ty negativní soudy, a já dost často používám, dost pravidelně se nacházím, kdy vlastně lidi hodnotím pozitivně, že to pozitivní hodnocení je taky vlastně násilná komunikace, tak jsem si říkal, no jo, jasný. Tak proto zase jsme tam, kde jsme. Všude kolem nás je násilí. Protože jsme zvyklí se porovnávat. Já se porovnávám s tebou, ohodnocuju tě, ohodnocuju další. Je to tak hluboce zakořeněný v nás, v naší kultuře, že pak soutěžíme, od narození se hodnocujeme, soutěžíme, soutěžení vždycky má nějakého vítěze, nějakého poraženého. No, a to je pak už třeba přímo nebo nepřímo spojené právě s tím násilím. Takže naučit se komunikovat jinak. Naučit se komunikovat tak,
abych neříkal, co si o tobě myslím, ale třeba skrze své emoce, skrze své potřeby, jak je to v nenásilné komunikaci a spojit to sám se sebou. Třetí věc je pro mě spojená se stravou. Když jsem vlastně začal jíst ovoce a přestal jsem jíst maso nebo vlastně všechno další a jedl jsem jenom ovoce, tak mě to okamžitě propojilo vlastně s tím životem. Ta živá strava, je to úplně přirozené. Živá strava, plná slunce, plná života, mě spojila s tím životem kolem mě. A najednou už pro mě nebylo přirozené jít do obchodu a koupit si tam kus masa. Začalo se mi to hnusit. A když jsem se nad tím zamyslel vlastně, že jsme tak odpojený od té reality, že vůbec nevíme, co se s tím děje, že to vidíme jako něco takhle v tom plastém obalu a nevidíme to zvíře zatím, tak pokud tady nemáme nějaké to spojení s tím, tak je to odpojující. Ale nesouvisí to jenom s masem. Já jsem vlastně viděl, že mi bylo nepřirozené něco dělat i vůči tomu okolnímu životu. Třeba broukům, nebo komárům, nebo mouchám, které jsem byl dřív zvyklý tak jako mít plátečku a dělat bám, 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 zabít, zabít, zabít. A najednou jsem si uvědomil, že ten život není jenom spojený s náma lidma nebo se zvířatama, ale vlastně je všude kolem nás. A rád bych řekl, že to, že budeme vegani, tak je to vlastně cesta nenásilí. Ale vlastně já, když jsem někde v lese, nebo si jdu utrhnout salát, nebo se starám o strom a nějak zasahuju do té rostliny, do toho stromu, do toho keře, něco z něj chci utrhnout, třeba si utrhnu ten list toho salátu, nebo si utrhnu jabko, tak jakmile ten plod nejde přirozeně utrhnout, nebo se neválí už přirozeně na zemi, tak tam vnímám určité násilí. Ale zároveň tam vnímám, že jsme na určité cestě jako lidstvo a pro mě je jednodušší se spojit s těma zvířatama. S lidskýma bytostma, které tady chodí, které mluví, které třeba máme doma, tak tam je to daleko jednodušší pro mě ta představa to, že když jím maso, takže vlastně to zvíře musím zabít. A je to tak, to ve mně vyvolá tak silnou emoci. Že je to pro mě jakoby první krok, vlastně přestat jíst to maso. Být vegetarián. Pak třeba vegan. Pak přejít na živou stravu. Nebo jako já jsem na cestě ovocné stravy. A pak třeba můžeme dojít až do bodu, kdy se otevřeme tomu dalšímu zdroji té energie. Všechno kolem nás je energie. A my se dostaneme do stavu, kdy nebudeme muset přijímat tu fyzickou, nebo tady tu jako z té hmoty, tu energii, ale najednou už ji budeme přijímat přirozeně z toho prostoru kolem nás. Ale vnímám to jako nějakou cestu toho vědomí.
A já jsem třeba už na ovocné cestě, ale pokud ty jsi ještě někde na té všežravé cestě, tak u tebe vnímám posun, když se staneš třeba vegetariánem nebo veganem. A neříkám, že vegani nejsou násilní, já to vnímám, že pořád způsobujeme násilí. Ale jsou to postupní kroky. A přijde mi to nepřirozený, že bychom všichni na planetě začali z ničeho nic jíst ovoce. Ale vlastně přestat jíst maso už mi zas tak nepřirozený nepřijde. Zdá se mi, že už dneska jsme vlastně na to připravení. Třeba tady v našem podnebí v Čechách. Si myslím, že to je skvělý způsob. A díky té stravě vlastně, třeba té živé ovocné stravě, vnímám daleko vyšší napojení na ten život. A když jsem napojený na ten život, tak tím, že zraňuju ten život kolem sebe, že na něj působím nějakou tou energií, tou násilnou silou, tak v tom spojení cítím i osobní zranění, že to zraňuje i mě. Že jsme propojeni na takové úrovni, že ubližuju sám sobě. A čtvrtá věc, která mi pomohla, je meditace. Třeba u vipassány jsem se naučil, jak sledovat, co se děje uvnitř mě. U sledování dechu jsem se naučil koncentrace. U meta meditace zase, jak přinést k sobě lásku a skrze lásku uvnitř sebe, jak milovat i to, co je kolem mě. Nemusí to být jenom jeden konkrétní styl meditace, ale jenom tyhle hodnoty, třeba toho klidu, toho sklidnění, nebo napojení na sebe sama, na to, co se děje uvnitř mě. Tak mi také pomohlo vlastně třeba konkrétně pracovat s hněvem. Pracovat v denních interakcích. Když jsem v nějaké situaci a je tam nějaká nevědomá reakce ode mě. Když se něco stane, když potkám nějakého člověka, on mi něco řekne a to ve mně vyvolá nějakou reakci, protože z nějaké historie v mé. A pak najednou ta reakce je třeba negativní, může tam ve mně bublat nějaký hněv. Tak skrze meditaci jsem si tam vytvořil odstup, prostor. Začal jsem vnímat věci tak, jako jsou. A že někdo něco říká nebo něco dělá, nemusí být nebo není přímo spojené se mnou. A když já cítím, že mě to jako nějak zasáhlo, že se uvnitř mě něco děje, tak díky vipassana meditaci to můžu jenom pozorovat, že se ve mně něco děje. Ale nemusím na to reagovat, nemusím pokračovat tady v té akci, reakci, která pro mě pak končí třeba tím násilím. Tím, jakože jsem cholerik, taková sopka, která je vlastně jenom dříme, jenom tak jako dýmá, ale může dojít do fáze, že z ničeho nic vybuchnu. Tak meditace je pro mě vlastně nástroj tomu, když tam dochází k tomu výbuchu, tak si to jenom uvědomit a pak přirozeně to rozvolnit. A že ta láva jako zase
se rozplyne, nebude zpátky k tomu zemskému jádru. A stejně tak to spojuji s tou láskou. To by mohl být pátý krok, ale to spojuji s tou meditací. S tím, že se můžu vlastně zaměřit na sebe, sám sebe. Být v té energii toho klidu, toho bytí. A já pak cítím přirozeně štěstí, lásku. A když jsem plný klidu, štěstí a lásky, tak uvnitř mě není prostor pro násilí. Tak tohle jsou 4 konkrétní změny v mém životě, které mi pomohly na cestě nenásilí. A vlastně taky vnímám, že jsou hodně propojený, že to nebylo, že jsem začal dělat jednu věc, já jsem začal dělat tak jako nějak všichni najednou a postupně víc integrovat, a aby byly ještě víc ve mně. A neříkám, že už jsem osvobozený od násilí, pořád ve mně uvnitř někde hluboko vím, že to násilí je, že tam je to zranění, ty traumata. Ale to, že jsem přestal sledovat porno, to, že jsem se dozvěděl o nenásilné komunikaci, to, že jsem začal jíst živou stravu, ovocnou stravu, a to, že jsem začal meditovat, tak mi... A je tohle vlastně součást mého životního, každodenního života. Tak vnímám, jak to násilí, které uvnitř mě je, postupně odeznívá a rozplývá se. Tohle je moje osobní zkušenost spojená s násilím. Tak by mě zajímalo, jestli máte i něco, co třeba vám pomohlo na cestě nenásilí. Ahimsa. Co byste ještě rádi přidali tady k těm čtyřem věcem? A co bych si přál? Přál bych si světový mír, světový mír. Ne. Jo, já si přeju. Jenom, abych odboural ten nahromaděný hněv uvnitř sebe. A to stejné přeju tobě. Děkuju.